Kladenčtí hokejoví fanoušci byli svědky netradičního klání. Tamní rytíři si to v hokejbalovém utkání rozdali s českým hokejbalovým šampionem a úřadujícím vítězem světového poháru Alpikem Kladno. V tropických teplotách, které dosahovaly až 38 stupňů Celsia, začaly před zraky několika stovek diváků na rozpáleném betonu lépe kladenčtí hokejisté. Ti se v první třetině dočkali jediného gólu, když Strnadovu ránu dorazil Kolařík. Ale jako my jsme docela začali do první třetinu a pak asi věděli, že to s náma nebude lehký, tak to jako zabrali do druhou třetinu. My jsme to vzali jako exhibici tu první třetinu, taky jsme prohráli. O první přestávce si to soupeři rozdali také v tvrdosti střelby a opět vyhráli hokejisté. Jan Rudovský pálil rychlostí 184 km za hodinu. Hokejbalista Michal Hnízdil 156 km za hodinu. Pak už se ale radovali jen hokejbaloví specialisté. Na 1-1 vyrovnal Radim Štěpáník, do vedení pak hráče Alpiku poslal Špaček. Ve třetí třetině pak ještě přidali hokejbalisté dvě branky. Na 4-1 zvyšoval Petr Ogurčák, který zažil i první exhibici před 10 lety. Tak před těma 10 lety tam bylo asi víc takových těch hokejových men, tam chytal Zdeněk Orc, hrál Martin Procházka a byly další tyhle ty hvězdy, které tu dobu hrály na Kladně. Ale já myslím, že se strašně změnil hokejbal, že je to strašně atletický sport teďka, že těch za těch 10 let se to strašně zrychlilo, takže já bych to moc nesrovnával, prostě bylo to trošku malinko jiný sport. Když v prvním exhibičním klání tehdy zkoušel svou oblíbenou kličku do backendu, náš moderátor hokejového léta Martin Procházka seznámil se zblízka s betonovým povrchem. Letos se s číslem 20 po hřišti proháněl japonský útočník Yuki Miura, který si tak odbyl netradiční premiéru za A-tým. Tak hokejbal hrál v rámci přípravy letní, ale jinak to asi nikdy nehrál, nevím, myslím, že ne, že to pro ně byla úplně jako nová zkušenost. Po zápase byl útočník Alpiku Ogurčák spokojený, jak se akce vyvedla. No já myslím, že dobře, pohyb byl na naší straně, ale cíl byl pobavit diváky, takže ten výsledek není až tak důležitý. Nevadilo mu ani velké vedro. To je prostě úděl hokejbalu, ten se hraje venku, takže my hrajeme, ať svítí sluníčko nebo prší, takže asi to není příjemný, ale lepší, než kdyby pršelo. I přes horké počasí si zápas užili i hokejisté, kteří jsou z ledu zvyklí na chladnější podmínky. Jo, užili, na začátku teda bylo strašný vedro, jako ty vedro, fakt šílený, ale jo, užili jsme se taková něco jiného pro tu naši přípravu teďka, takže jako dobrý. Před utkáním se čekalo, že hokejbalisté budou mít lepší pohyb a to se nakonec také ukázalo. No, my jsme spíš čekali, že budou šikovnější a budou víc běhat, co se teda ukázalo, protože kluci tady mají asi o 30 km, to tak vypadalo, ale... Jan Rudovský hraje i hokejbal. Jak velký je to rozdíl oproti hokeji? Tak s tím hokejbalem to není asi tak hrozný, jako až ta hraju inline, to je potom horší, tam ty kolečka, tak je to horší, ale ten hokejbal je v ledě je to dobrý, jako když není ten led, tak je to dobrý. Spokojení po zápase byli i oba trenéři. První třetina od nás z naší strany byla taková rozpačitá, než se kluci zatáhli a tohleto. Druhou třetí třetinu to bylo vidět, že prostě jsme hokejisty k ničemu moc nepustili. Ta akce byla jasně daná, perfektně jsme si zahráli, byla výborná atmosféra, divákům se to zřejmě líbilo podle ohlasu, takže to splnilo účel, kluci si zaběhali, zahráli si s takhle silným týmem, protože to je mistr všeho možného, jako dokázali toho strašně moc ty hokejbalisti, takže pro nás perfektní akce. Horké počasí podle nich ale žádnou roli nehrálo. My jsme hráli na 4-5, dělali jsme krátké střídání. My jsme zvyklí na velké teploty a nebo na velkou zimu, jako my to hrajeme všude venku, takže my v tomhle tom nehledáme problém. No, tak neovlivnilo, ten rozdíl té výkonnosti byl jasný, oni byli výborní, když zabrali, tak jsme s tím měli problém, ale my jsme jakoby ten led si nahrazovali, měli jsme tam kýble s ledem, tak se tomu kucí máčili, takže jsme se trošku přiblížili té ledové atmosféře. A cože se hokejový mistr světa z roku 1996 rozhodl trénovat hokejbal? Tak já jsem, když jsem začínal s hokejbalem, tak jsem trénoval současně i hokej, ale pak mě to táhlo víc jako k hokejbalu, protože to jsou kluci, kteří si toho váže, že dostanou tepláky, hokejku, tady hrajou ty, co chodí pravidelně trénovat, večer chodí, mě ty kluci jezdí po práci v monterkách sem, hodinu a půl to tady odfárají, přenášejí to do zápasu, pro mě je to úplně něco jiného.